aby si mě obstaral. Pearson poslouchal Dornbergerovu odpověď a zachychtal se. Zároveň ho napadla důležitá připomínka. Halo, počkej, ještě něco. Ne, aby sis napočítal luxusní honorár. No, počkej. Nechci, aby chlapec přišel žádat o zvýšení platu, protože nemůže zaplatit tvůj účet. Dornberger se usmál. Neboj se. Na kartu si připsal zaměstnanec nemocnice. Poznámka byla pro něho signálem, že nebude účtovat honorář. Znovu se ozval. Joe, chtěl bych s tebou mluvit. Kdy tě mohu navštívit? Dnes mi to nevyjde, Charlie, dnes ne, litoval Pearson. Mám ještě moc práce, ale co zítra? Dornberger rychle nahlédl do svého diáře. Zítra mám zase já plno. Leda pozítří, tak kolem 10. dopoledne. Přijdu do tvé ordinace. A? No a nechtěl bys mi říct, o co jde? Pearsonův hlas zněl zvědavě. Raději ústně, Joe, odmítl Dornberger. Přijdu za tebe. Pearson souhlasil. No, jak chceš, Charlie. Tak tedy pozítří. A nashledanou. Pokynul netrpělivě ministrovi, aby telefon unesl. Spokojeně oznámil Alexandrovi. Všechno je domluveno. Až bude potřeba, bude vaše žena přijata v nemocnici a protože jste zaměstnancem, dostanete 25% slevy. Alexandr se rozzářil. McNeil mu v dobu přál. Jen do toho, příteli. Využij dobré chvilky našeho starouka, ale pozor. Jsou tu i jiní. A určitě ti jeho přízeň nebudou přát. Okamžik, usmál se doktor Dornberger ve své ordinaci na sestru žákyni, která vešla, když mluvil s Pearsonem. Pokynul jí k židli u stolu. Děkuju, pane doktore. Vivienne Lobartnová přinesla chorobopis, který si Dornberger vyžádal. Obvykle se lékařům takové služby neprokazovaly. Museli si jít vyhledat chorobopis sami do ústřední kartotéky. Ale Dornberger byl u sester oblíben. Rádi mu prokazovali drobné služby. A když před několika minutami zavolal, hlavní sestra okamžitě Vivienne poslala, aby jeho přání splnil. A prosím ještě o malé strpení, rád dokončuju načatou práci. Dornberger si rychle tužkou poznamenával na kartu údaje, jež mu dal Joe Pearson. Až bude mít později víc informací, vymaže poznámky psané tužkou a doplní kartu perem. Při psaní se dívky zeptal: Jste nová, že? Ano, pane doktore, přisvědčila Vivienne. Jsem v ošetřovatelské škole 4. měsíc. Líbil se mu její měkký hlas s nádechem zpěvnosti. Hezká dívka. Napadlo ho, jestli se už vyspala s některým asistentem či sekundářem, nebo se časy od jeho studentských let změnily. Podezříval někdy dnešní Eskulapovi učedníky, že jsou daleko konzervativnější, než byli oni v dobách jeho mladosti. Škoda. Připravovali se o. A nahlas řekl: Hovořil jsem právě s doktorem Pearsonem, naším patologem. Znáte ho už? Ano, přitekla jen. Naše třída byla u něho na pitvě. No, nazdar. A jak pak se vám sekce... No, neřekl. Líbila, ale vyjádřil se jinak. Tedy, jak jste ji přežila? Vivienne rozpačitě odpověděla: Ze začátku jsem byla hrozně otřesená. A potom jsem už o tom příliš neuvažovala. Přikývl se si odložil tužku a odsunul kartu. Dnešek byl celkem klidný. Považoval za úplný luxus, že mohl vyřídit jeden úkol, než vyvstal další. Natáhl ruku po chorobopisu. Děkuju za přinesení. Kdybyste chvilku počkala, vypsal bych si, co potřebuji. Beze všeho, pane doktore. Vivienne přivítala s potěšením několik minut oddechu od schodu na oddělení.
klimatizované pracovně byl příjemný chládek. V internátě sester takový přepich neexistoval. Vyvíjenci prohlížela doktora Dornbergera, zabraného do studia chorobopisu a srovnával. Byl přibližně stejného věku jako doktor Pearson, ale vypadal úplně jinak. Zatímco patolog měl kulatý obličej s těžkokolní čelistí, Dornbergerův byl hubený a hranatý. I jinak jeho zjev příkře kontrastoval s Pearsonem. Už ten pečlivý účes křívy bílých vykartáčovaných vlasů rozdělených pěšinkou. Nebo ta čerstvě provedená manikúra a v neposlední řadě bílý, vyžehlený, neposkvrněný plášť. Dornberger jí vrátil chorobopis. Děkuji vám, jste moc hodná, že jste mi ji přinesla. Má jiskru, řekla si Vivian. Doslechla se, že pacientky ho zbožňují. Ani se nedivil. Předpokládám, že se ještě často uvidíme. Dornberger vstal a dvorně jí otevřel dveře. Hodně úspěchu ve studiu. S Bohem, pane doktore. Vyšla a zanechala za sebou jemnou stopu vůně. A opět, jako vždy při setkání s líbezným mládím, se Dornberger sám nad sebou zamyslel. Vrátil se ke své otáčecí židli za psacím stolem a zadumaně se opřel. Podvědomě vyňal dýmku a začal jí nacpávat. Byl porodníkem skoro 32 let. Dovrší tu dlouhou dobu za týden či za 14 dní. Prožil plná a hodnotná léta. Neměl nikdy finanční problémy. Jeho vlastní 4 děti byly šťastně ženaté i vdané. A mohl se svou ženou pohodlně žít z výtěžku investic, do nichž prozíravě uložil své úspory. Ale uspokojovalo by ho rezavět pomalu v důchodu. I pohodlná jistota popichuje někdy osnem nepokoje. Po všechna léta své praxe držel hrdě krok s dobou. Dávno si umínil, že žádný nováček ho nesmí předčit v technice či znalostech. Neustále se zájmem sledoval odbornou literaturu. Předplatil si řadu lékařských časopisů, které důkladně pročítal, a občas do nich přispíval svými články. Navštěvoval pravidelně lékařské konference a svědomitě se zúčastňoval zasedání se zástupci obchodu. Na začátku své kariéry, dávno předtím, než byly jasně vytyčeny meze dnešních jednotlivých medicínských oborů, předvídal nezbytnost specializace. Zaměřil se na gynekologii a porodnictví. Nikdy nelitoval své volby. A byl přesvědčen, že právě ona mu pomohla zachovat si mladého ducha. V 30. letech byly v Americe ustaveny oborové komise. Poněvadž jeho vyhraněné zaměření bylo dostatečně známo, dostal svůj specializační diplom bez zkoušky jako jeden z takzvaných pionýrů odbornosti. Byl na to vždycky patřičně hrdý a nad to povzbuzovalo ho to v úsilí zůstat vždy na výši. Nikdy nebyl zaujatý proti mladým adeptům medicíny. Jakmile poznal, že některý je dobrý a svědomitý, ochotně mu nabídl radu a pomoc. Obdivoval a respektoval O'Donnella. Považoval zvolení mladého primáře chirurgie předsedou ústavní lékařské rady za jeden z nejlepších tahů, které se nemocnici svý county povedly. Plně se stavěl za O'Donnellovy změny směřující k pokroku nemocnice, jako by vzpružoval jeho vlastní vůli k nejvyššímu vypětí. Dornberger měl mnoho přátel. Někteří byli jeho nejbližšími kolegy, jiní působili na zcela odlišných pracovištích. Joe Pearson patřil ke druhé skupině. Z hlediska odbornosti pohlíželi na mnoho problémů naprosto rozdílně. Dornberger například věděl, že Joe v poslední době odbornou literaturu svého oboru téměř nezná a že zaostal. Včerejší porada projednávala dokonce i administrativní potíže. Během let pouto přátelství mezi oběma ku podivu zpevnilo.
Na poradách se dával zpravidla vedle Pearsona a leckdy ho bránil, jestliže byl stárnoucí patolog soukromně kritizoval. Na klinicko-patologické konferenci před 10 dny zasáhl rovněž v jeho prospěch. Jeho vztah k Joeovi byl znám spoustě lidí. Cože mu vmetl Jill Bartlett do očí? Ty jsi jeho přítel a kromě toho není na kordy s porodníky. Dosud si na tu poznámku ani nevzpomněl. Teprve nyní s lítostí plně pochopil její trpkost. Bartlett byl dobrý lékař a Dornberger si umínil, že napříště bude k němu zvláště srdečný. Musel řešit ještě vlastní problém. Má odejít, či ještě zůstat? Jestliže by měl odejít, tedy kdy? Přestože si pečlivě udržoval a střežil dobrou fyzickou kondici, cítíval v poslední době nezvyklou únavu. 32 roky vstával bez nejmenších nářků uprostřed noci na telefonické zavolání k porodům a nyní mu to náhle připadalo stále obtížnější. Včera při lanči slyšel dermatologa Kershe, jak radí novému asistentovi: připoj se k nám kožařům, synku. V noci mě nikdo nevolal dobrých 15 let. Dornberger se společně s ostatními srdečně zasmál, ale v hlubině nitra hledala maličká skrytá závist. Jedno věděl určitě. Okamžitě odejde, jakmile zjistí, že ochabuje a že nestačí. Dnes například byl stejně dobrý jako dřív. Mysl měl jasnou, ruce klidné, oči bystré. Neustále se úzkostlivě kontroloval, aby mohl při prvním náznaku slabosti bez váhání vyklidit svůj stůl a odejít. Zažil mnohokrát, jak se někteří kolegové pokoušeli zůstat neúměrně dlouho. Sám se toho nechtěl nikdy dopustit. Stanovil si pevnou lhůtu. Bude pracovat ještě 3 měsíce. Pak vše znovu uváží. Docpal vrstvu tabáku v dýmce a sáhl po krabičce zápalek. Chtěl právě škrtnout, když zazvonil telefon. Odložil dýmku i zápalky a zvedl sluchátko. Doktor Dornberger. Volala jedna z jeho pacientek. Před hodinou pocítila bolesti, plodová blána se už protrhla a voda odešla. Bylo jí teprve málo přes 20 let a čekala své první dítě. Mluvila udýchaně a snažila se zakrýt nervozitu. Jako nesčetněkrát za své praxe Dornberger trpělivě zopakoval instrukce. Je váš manžel doma? Ano, pane doktore. Zbalte si tedy věci a ať vás manžel odveze do nemocnice. Jakmile přijedete, prohlédnu vás. Ano, pane doktore. Připomeňte manželovi, aby jel opatrně a na každou červenou opravdu zastavil. Máme spoustu času, žádné strachy. Dokonce i v telefonu prozradil její hlas, že jí poměnil. Psychologický vliv považoval za stejně důležitou součást lékařského umění jako kterýkoliv jiný léčebný postup. Jeho smysly se napěly. Každý nový případ jej vzrušil. Logicky měl ztratit cit už dávno. Skoro každý člověk, který je ve styku s medicínou dlouhou dobu, postupně utupí, pracuje mechanicky a není sentimentální. U něho k tomu nikdy nedošlo. Ačkoliv možná, že tomu tak nebylo pouze proto, že své povolání vykonával opravdu rád. Sahal po dýmce, ale pak směr svého pohybu změnil a zvedl znovu sluchátko. Musí uvědomit porodní asistentku o příjezdu pacientky. 8. kapitola. Nejsem si vůbec jist, že zdolání obrny bylo dobré